Tak přátelé, Marechal s námi a nacházíme se na dálnici mezi Prahou a Brnem, dálnice číslo 1, nově udělaná. A já když jsem nad tím tak přemýšlel, tak pokud bychom pořád jenom nadávali na všechny věci okolo nás, tak se to stejně nějak nezlepší. A pojďme to tedy nazvat jinak, je to vlastně krásná terapeutická dálnice D1, to znamená zvýšíme taxu na 3000 za dálniční známku a já to cítím úplně perfektně. Vemte si takový kamioňák, když v podstatě, a mohl by nám to bubák nějak rozšířit a potvrdit, protože spousta z nich mi chodí i na lehátko, mají hemeroidy, mají nadváhu, zapařenou prdku a všechny tyhle věci, které se s tím snoubí.